Na třetím místě se umístil Martin Krausnačí. Na druhém místě Turek Antonín. A na prvním místě se umístil Petr Hruška. Takže vyfotíme. To ještě pro auto. Vraký, jo. Vraký. Jo, já tu vrčelo, víš. Pane, jak to taky? Já mám rozkuchaný, jo. Ale vadí. To mi dává od toho, jeho udělal. Tak tam je nakaslý, jo. On tam tohleto, no, vidí. Že tam... No, vidí. Zase vidí. To je jedno.